počkej, musím jít. Ne, to je potřeba tady. No, tady by to bylo. Zkus teďka, jestli to bude fungovat. Jo, mám, můžu to nahrát. Tak, tam pošle. Zahlašte jim výsledky. Hezky. Tak. Postupku takhle. Jedna. No, mám devítku. Mám všechno. No, mám všechno na pětka. Sometimes I feel weak, I can't move my feet. Now over miles away. Šaty, ale váha si mám z kapitána nebo mám jí dneska za Vivien. Ale Vivien už byla. Jdete za to, holci. Dneska jsem vám říkal, zamazujte si ty stany. Kdo to je? Kočičky, no pěkně. Super. Jo, fotbal, Katar, pěkně. Fandím. Jo, to už jsem byl, ne? Ne? Byl. Tak to jsou ty zelený vlasy.